Celá historie od Adama a Evy až po dnešní dobu. Bůh stvořil Adama a Evu a Satan je pokoušel v zahradě. Stal se hřích a tím hříchem byl sex. A všichni lidé narození z tohoto semene zemřeli kvůli hříchu. Hřích byl vážný, v rovnováze jejich těla byli zváženi a nemohli vstoupit do nebe. Satan je ten, který přinesl toto semeno a uvedl všechny do hříchu. Bůh řekl Izraeli a Abrahamovi o obřízce a odřízl místo, odkud pochází zlé semeno, aby mohl mít právo na lid v těle, skrze který mohl přivést vykupitele a spasitele, až se po dlouhé době naplní čas. Ježíš Kristus se narodil z Panny, nenarodil se z padlého semene. Ježíš se narodil bez hříchu a proto ho hrob nemohl zadržet a vystoupil do nebe. Ti, kteří v něj uvěřili, naplnili zákon a proroky a všechno, co je v Bibli. Když zemřeli, stali se jeho královstvím a vrátili se do svého království v roce 66 v 1. století. Vládl a královal a otřásl Izraelem. To bylo Kristovo království. Soudit 12 kmenů Izraele. Ukončil zákon, který byl silou hříchu, satana a hrobu. Ten, který byl žalobcem bratří a byl svržen, byl poražen a hozen do ohnivého jezera. Ježíš vykonal krátké dílo na zemi, vrátil svět Otci a osvobodil nás od této zkázy. Už nespíme v hrobech. Teď máme přístup k Otci. Jakmile zemřeme, uvidíme světlo a můžeme jít přímo do nebe, protože už nejsme odděleni hříchem. Satan, hřích i hrob jsou poraženi. Poté, co Ježíš dokončil své dílo a všechno, co je v Bibli, bylo dokončeno, zlí muži převzali jeho jméno a vytvořili falešné náboženství a nazvali ho křesťanství. Patří jim království tohoto světa. Prezidenti přísahají na Bibli, aby mohli vládnout světu skrze války, tyranii a genocidu. Kvůli tomu všemu Bůh poslal tuto zprávu. Křesťanství skončilo v roce 788. Máme uctívat Boha, ne Ježíše. Jsme zpět u Otce. Nesuďte podle těla ani podle hříchu, protože je po všem. Musíme vědět, kdo je Ježíš a kdo je Bůh. Bůh nedělá věci bez důvodu a Ježíš také ne. Bůh nemohl jednoduše poslat Ježíše na svět. Musel získat lidi a uzavřít s nimi smlouvu. Svět byl tehdy v hříchu. Bůh uzavřel smlouvu s Abrahamem, protože Abraham byl jeho přítelem a byl věrný. Obřízka měla význam odhalit místo, odkud pochází semeno. Byla to oběť a znamení, neskrývej se přede mnou, nelži mi, ukaž mi své tělo a přiznej své hříchy. Abrahamovo semeno neposlouchalo a proto jim dal zákon. Nechtěl jim dát zákon, ale zákon je proklel, protože skrze Abrahamovo semeno měl přijít Mesiáš. Dobro a zlo jsou vědomosti a svobodná vůle. Člověk se mohl rozhodnout mezi dobrem a zlem. Ježíš je druhý Adam. První Adam byl stvořen, druhý Adam se narodil správně, z neporušitelného semene. Proto se lidé museli narodit znovu, ne z porušitelného semene, ale z Ducha Svatého, který se stoupil od Boha z nebe. Pavel v listu Epistle to the Romans říká, že stvoření bylo poddáno marnosti nedobrovolně, ale z vůle toho, který je podrobil v naději. Všechno mělo svůj důvod, aby jednou přišel Ježíš a aby každý člověk mohl mít svobodnou vůli a bojovat mezi dobrem a zlem. Když Pavel First Epistle to the Corinthians 15 říká, že smrt byla pohlcena vítězstvím, odkazuje na Book of Isaiah 25. Nový Jeruzalém znamená, že Bůh setře každou slzu z očí a už nebude oddělený od Boha. Adam a Eva byli odděleni od Boží přítomnosti kvůli hříchu. Uvěřili satanovi, že nezemřou a budou jako bohové, znající dobro a zlo. Trestem za hřích byl hrob. Satan vládl tělu a duše, byly uvězněné, oddělené od Boha. Proto měl Bůh myšlenku, Krista, poslat svého syna, aby lidi vykoupil a přivedl zpět k Bohu. Teď už nepotřebujeme vykupitele, protože Kristus porazil satana, hřích i hrob. Lidé soudí druhé podle těla, co jedí, pijí, s kým spí nebo co nosí. Ale to je zlé. Nemáme ubližovat lidem ani je soudit podle těla. Důležité je srdce. Každá metafora v Genesis je podle tohoto výkladu sexuální povahy. Ovoce je uprostřed těla, tam, kde jsou naše genitálie. To nám dává život, ale zároveň jistotu smrti. Když se rodiče spojili a měli děti, dali život, ale zároveň přinesli smrtelnost. Na počátku bylo slovo a to slovo byla myšlenka. A v té myšlence byl nápad Ježíš Kristus. Všechno bylo kvůli němu a pro něj. Člověk získal poznání dobra a zla, schopnost tvořit život i ničit život. Proto se Evina bolest při porodu zvětšila. Muž pracuje v potu tváře, aby se staral o rodinu. Lidstvo opustilo Boha skrze manželství a vytvořilo vlastní rodiny. Ježíš Kristus přišel jinak. Spojil všechny dohromady, protože už nepřicházel skrze semeno těla, ale skrze Boží vůli,
narozený z Panny a z Ducha Svatého. Dnešní křesťanství je lež. To, co je v Bibli, se už všechno stalo v 1. století. Lhali nám o všem, takže tady je pravda, jakou jste kdy slyšeli, aby si člověk uvědomil, že v zahradě byl hříchem sex. Zákon byl znamením šelmy a Izrael byl šelmou. 2 svědky byli duchové Daniela a Jana. Jeruzalém je město se 7 pahorky. Jeruzalém byl v 1. století tajemným Babylonem. Obřízka měla obřezat místo, od pocházelo zlé semeno. Tisíciletá vláda trvala 2 měsíců. Bible nemluví o 3. chrámu. Ježíš skončil s hříchem, ne se zlem. Vytržení už se stalo. Můžeš nesouhlasit s Ježíšem, jak chceš, ale nebudeš mít pravdu, když nesouhlasíš s Ježíšem. Ježíšova slova v Gospel of Luke 21. kapitole říkají: uvidíte Jeruzalém obklíčený armádami a poznáte, že se přiblížilo jeho spustošení. Tehdy ať ti, kdo jsou v Judsku, utečou do hor. A bude veliký hněv proti tomuto lidu. Židé padnou ostří meče a budou odvlečeni do všech národů. To byl den pomsty, aby se naplnilo všechno, co je napsáno. Když byl Ježíš na zemi, řekl: teď je soud tohoto světa. Ne někdy v budoucnosti, tehdy v tom čase. Ježíš přišel porazit toho, který měl moc nad smrtí, totiž ďábla. A také řekl: teď je soud tohoto světa a kníže tohoto světa bude vyvrženo ven. Ve Book of Revelation 12. kapitole, když byl Ježíš vzat do nebe, Satan byl svržen dolů a měl už jen krátký čas. Takže nemůžete říkat, že tisíciletá vláda je pro nás dnes, když měl Satan tehdy krátký čas. Takže opravdu záleží na tom, jestli věříš tomu, co Ježíš řekl, nebo ne. Stalo se všechno, co bylo napsáno, nebo ne? Padl Jeruzalém? Byl tehdy Satan svržen? Musíš si odpovědět, nevěřím těm slovům, nebo věřím těm slovům. A když čteš Book of Isaiah 27. kapitolu, dává najevo, že Satan byl poražen, když zůstal Jeruzalém pustý a oltář byl spálen. Izrael dnes nenaplňuje biblická proroctví, ale vede křesťany do ohnivého jezera a přivádí svět ke 3. světové válce. Křesťanství skončilo a přinutilo každého odmítnout Ježíše Krista a podporovat něco, co není od Boha. Lži podporují válku, ale pravda nepůsobí zlo. Lži způsobují válku. Kvůli těmto lžím došlo k úplnému odmítnutí toho, kým skutečně byl Ježíš Kristus mezi křesťany, muslimy i židy. Pravda o Ježíši Kristu je podle tohoto výkladu důvodem, proč ukončil křesťanství. Podívej se, co se děje ve světě. Všechna zvěrstva z toho podle tohoto pohledu pocházejí. Nejsou věřící. Mám toho dost. Pořád se budete povyšovat? Každý z vás vylezl ze stejné hlíny a hrajete si navíc než ostatní. Zapomněli jste, že všichni jste z jednoho původu. Perše, dnešní Irán, Slováci, Češi, Romové, na konci jste všichni jedno. Jedna země. Jedna rodina a přesto mezi sebou děláte rozdíly kvůli penězům, kvůli původu, kvůli víře. Každý si myslí, že je víc než ten druhý. Ale pravda je taková, že nikdo z vás si nevybral, kde se narodí. Nikdo z vás si nevybral, jak začne svůj život. Máte peníze a myslíte si, že jste něco víc. Přijde den, kdy nebudete mít nic. Stačí jedna nemoc, jeden špatný krok, jeden den a všechno, co máte, zmizí. A pak pochopíte, nemáš zdraví, nemáš nic. Jenže to už bude pozdě. Kolik lidí už padlo a mysleli si, že se jich to netýká. Kolik lidí si myslelo, že mají čas, že jsou nedotknutelní? Život vám to vezme rychleji, než si myslíte. Bez varování, bez vysvětlení. Pýcha předchází pád a domýšlivost předchází zkázu. Hrajete si na věřící, ale vaše ego mluví hlasitěji než vaše víra. Modlíte se, mluvíte o Bohu, ale ve vašem srdci je pýcha, odsuzování a nadřazenost. To není víra. To je jen maska, prázdná slova bez skutků. Kolikrát jste někoho ponížili jen proto, že byl jiný? Kolikrát jste se cítili lepší jen proto, že máte víc? Kolikrát jste soudili, aniž byste znali pravdu? Ukazujete prstem na ateisty, ale kolikrát oni mají víc pokory než vy. Nehrají si na svaté, nesoudí ostatní, nevyvyšují se. Možná neříkají, že věří, ale svými činy jsou blíž pravdě než ti, kteří o víře jen mluví. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Chcete učit ostatní, říkat jim, jak mají žít, co je správné a co ne. Ale kdy naposledy jste se podívali sami na sebe, kdy naposledy jste si přiznali vlastní chyby, kdy naposledy jste sklonili hlavu a řekli, já nejsem víc než ostatní. Kdo z vás je bez hříchu, ať první hodí kamenem. Každý dělá chyby, každý padá, ale ne každý má odvahu si to přiznat.
Ne každý má odvahu změnit sebe místo toho, aby měnil ostatní. Bible to říká jasně. Kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. A ještě něco. Neboť kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. Jestli je váš poklad v penězích, v egu, v tom být nad ostatními, pak přes něm směřujete. Ale tohle všechno jednou zmizí a zůstane jen to, jací jste byli jako lidé. Až ztratíte zdraví, nebudou vás zajímat peníze. Až budete ležet a nebudete moct nic změnit, dojde vám, co bylo skutečně důležité. Ale tehdy už nebude prostor na výmluvy, tehdy už nebude čas vrátit slova zpět. Tak to řeknu ještě tvrději. Nikdo z vás není víc než ten druhý. Nikdo. A čím víc si myslíte, že jste, tím větší pád vás čeká. Srovnejte si ego. Přestaňte si hrát na něco, co nejste. Přestaňte soudit ostatní. Přestaňte se povyšovat, protože čas běží a nikdo z vás neví, kolik ho má. A jednou budete stát sami za sebe, bez masek, bez výmluv, než bude pozdě. Ježíš Kristus v Evangeliu podle Matouše 24 říká svým učedníkům: Amen, pravím vám, že toto pokolení nepomine, dokud se to všechno nestane. A také nezůstane zde kámen na kameni. Tento výklad bere Ježíšova slova doslovně v souvislosti s tehdejší dobou. Ježíš nemluvil k lidem o událostech tisíce let v budoucnosti, ale ke své generaci. Lidem, kteří ho slyšeli na vlastní uši. Když řekl toto pokolení, myslel tím právě dobu, ve které žili. Všechno se naplnilo v 1. století. Roku 70. veliku římská armáda pod velením Tita obléhá Jeruzalém, dobývá město a ničí chrám. Ježíš o tom mluví jako o velkém soužení, jakého nebylo od počátku světa. Flavius Josephus popisuje hlad, chaos, násilí i utrpení, které tehdy nastalo. Ježíš dále říká: A tehdy se ukáže znamení Syna člověka na nebi a uzří Syna člověka přicházet na nebeských oblacích s mocí a velikou slávou. Někteří vykladači to nechápou jako budoucí fyzický návrat, ale jako symbolický jazyk převzatý z knihy Daniel 7.13, kde přicházení na oblacích znamená přijetí moci a autority. Také zjevení Janovo opakovaně říká, že se tyto věci mají stát brzy. Co se má brzy stát? Vedena, čas je blízko, ZC 1.3, ano, přijdu brzy, 22.20. Pro tehdejší čtenáře to mělo konkrétní význam a naléhavost. Kazatelé a kněží vám říkají, že člověk spí v hrobě, to je lež. Ježíš Kristus zvítězil nad satanem, druhý den šel do podsvětí a zvítězil nad ním. Třetího dne vstal z mrtvých, žije a vládne. Jen Bůh je Pán. Člověk jde do nebe, už nespí v hrobě. Poslouchejte, pozemští lidé, Pána Ježíše Krista. Hle, on je cesta, pravda a život. Kdo jej poslouchá, nalezne světlo a pokoj. Kdo jej odmítá, pozná temnotu a prázdnotu. Tak praví Hospodin zástupů. Hle, rok 2026 přichází a lidé budou odhaleni, jakými jsou ve svých srdcích. Budete chtít jen peníze, moc a rozkoš a zapomenete na bratry, na sestry, na své rodiče. Rodiny se rozpadnou, hádky a nenávist povstanou mezi těmi, kdo měli být jednotou. Lidé budou hledat potěšení těla víc než duši a srdce jejich budou zatemněná zlem. Světem povstane závist, lež a nenávist. Bratři se obrátí proti bratřím, přátelé zradí přátele a mnoho srdcí bude naplněno hněvem. Mocní hledají bohatství a slávu a lidé chudí se stávají obětí jejich pýchy. Vlády a národy se hádají, války a konflikty šíří utrpení a strach. Zbraně, které vyřknou smrt, zamoří země a krev nevinných volá k nebi. Lidé ztratili víru, hledají falešné proroky, falešné učení a lži a dávají přednost zábavě před modlitbou. Technologie a majetek vládnou nad duší člověka a pokolení mladých jsou zmatená a bez světla. Rozpad měst, znečištěné řeky a spalující se lesy připomínají lidskou pýchu a ničení přírody. Země bude plakat pro všechny hříchy, které jste činili. Celou dobu, kdy jsem vám dával šanci, jste hledali jen své vlastní cesty a odvraceli jste se ode mne. Přijdou zemětřesení, hladomor, nemoci, požáry, bouře a pohromy, které připomenou lidské pýše svou malost. Ti, kdo zůstali ve zlu, budou hledat světlo, ale najdou jen stíny svých skutků. Mladí lidé ztrácí víru, hledají rozkoš a zábavu nad pravdu. Rodiny jsou rozbité, děti zapomínají na rodiče, rodiče zapomínají na děti. Přátelství se stává obchodem, láska se stává zbožím a srdce jsou tvrdá jako kámen. Mnozí hledají jen své ego a nespravedlnost. Mnozí hledají jen potěšení a bohatství a ztrácejí duši svou.
Ale hle, já jsem vám dal slova proroku, dary duchovní a znamení, abyste pochopili. A přesto mnozí zavřeli uši a tvrdili, že Boha nepotřebují. Hle, říkám vám, očistěte srdce, neboť království mé není někde daleko. Není ve zlatě ani moci, ale ve vás, kdo hledáte pravdu a spravedlnost. Čekáte na Ježíše Krista a přitom jste zapomněli, že on je mezi vámi. Vše jsem vykonal mezi vámi, a vy stále hledáte hřích a zlo. Hle, Boží království je zde mezi vámi, ale srdce vaše jsou plná temnoty. Nedokážete vidět mé dílo, neboť oči vaše jsou slepé a mysl vaše je zahalena klamy. A přesto pravím, kdo se vrátí ke mně, kdo pokorně hledá světlo mého syna, nalezne pokoj. Ti, kdo činili zlo, budou postaveni před své skutky a poznají bolest a prázdnotu, ale já dám šanci každému, kdo otevře své srdce a upřímně se obrátí. Hle, země bude otřásána, nebe se otevře, hvězdy padnou a lidé budou volat po milosti. A já odpovím těm, kdo s čistým srdcem hledají pravdu. Přijďte ke mně a naleznete odpočinek. Přijďte a získejte světlo, které přemáhá temnotu. Přijďte a budete součástí království, které je věčné. Vzpomeňte na své děti, mé drahé děti, které jsem vložil do vašich náručí. Neodhazujte je pro zisk a pro hřích, neservírujte jim svět bez víry a bez lásky. Vaše děti budou pít z číše doby a tam, kde jste zanechali prázdnotu, oni budou hledat smysl v nesprávných cestách. Mnohé z nich budou mít sny a vidění, tiché volání svých duší k návratu ke mně. Naslouchejte těmto snům, neboť já mluvím i přes malé a mlčící. Buďte s nimi, vyučujte je modlitbě a pokání a učte je milovat bližního. Nechte víru v nich vyrůst jako strom. Nechtějte, aby byli zapláceni světem. Kdo opustí své děti v pýše a hříchu, toho srdce bude sužovat lítost v den soudu. A proto říkám, bojte se Hospodina a veďte své děti cestou pravdy. Bojte se, neboť Boží spravedlnost přichází jako plamen, který odhalí skryté. Tato bázeň však není marná, nechť vás vede k pokání, k návratu, k proměně. Kdo se bojí moudře, ten se obrátí a nalezne milosrdenství. Hle, vaše děti, vaše sny a vaše duše volají po mně. Buďte bdělí, pozemští lidé, poslouchejte našeho Pána Ježíše Krista a nechte světlo jeho milosti vést každý krok vašeho života. Kdo se obrátí, nalezne pokoj, kdo se odvrátí, pozná prázdnotu a bolest. Dal jsem vám mnoho příležitostí, ale mnozí jste je promarnili. Země bude plakat, nebe bude volat a děti budou volat k těm, kdo je mají milovat. A vy buďte těmi, kdo odpoví. Kdo otevře náruč a srdce, kdo dá dětem víru a světlo, ten uvidí, jak se rodí nová naděje. Kdo zavře oči a hledá pouze bohatství, pozná prázdnotu, kterou nelze zaplnit zlatem. A tak pravím znovu, navraťte se ke mně, ochraňujte děti mého stvoření, učte je o Kristu a žijte podle pravdy, aby jejich duše byly připraveny přijmout království. Nechte bázeň před Hospodinem vést vaše kroky, nebázeň marnivá, ale bázeň, která očistí srdce a přivede k opravdovému obrácení. Hle, kdo se obrátí dříve, než přijde temnota, nalezne milost. A kdo se postaví na cestu světla se svými dětmi, uvidí, jak Bůh promění bolest v radost a zkázu v obnovu. Tak praví Hospodin, který je milosrdný, ale i spravedlivý. Buďte bdělí, chraňte své děti a hledejte mě s celým svým srdcem.